Bartosz! Oj, Łukasz! Oj, Łukasz, pojď! Nevi, Łukasz, je? Pojď tam levo! Jaký Łukasz? Obol, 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 obol! Obol, Łukasz! Levi se nám, Łukasz, levi se nám, kloži! Oj, Łukasz! Máš ho, Łukasz, pojď! Hej! Nevi! Nevi, nevi vůbec! Krásně, Łukasz! Pojď, Łukasz! Krásná, Łukasz! Pod záběr! Pravý smerák, pravý smerák! Necpí se! Tak, Łukasz, tak! Druhé kolo. A pojď, Łukasz! Na to přední! Máš ho, Łukasz, krása! Łukasz! Tak, Łukasz! Hlava, hlava, dělá Łukasz! Hlava, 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 Pojď, Łukasz, máš ho! Pojď, Łukasz! Spodek je volný! Łukasz, spodek! Łukasz! Zvedej ho! Łukasz! Luki! Všichni se na chodí! Ujíma se na! Ujíma se na! Spodek! Pojď, Luky! Vírš! Pojď, Łukasz, závěr! Pojď, Łukasz! A pojď, Łukasz, hned!
Máš? Oj, Lukáš! Oj, Lukáš! Povol! A bývo! Oj, Lukáš, spolek! Lukáš, spolek! Lukáš, pojď! Lukáš, máš ho! Pojď, Lukáš! Pojď, závěr, Lukáš, pojď! Pojď, Aňo!